Takže ahoj lidičky, já jsem Whoopy a vítám vás u mého dalšího videa ze hry GTA San Andreas Multiplayer. Jsme na serveru Welcome to Los Santos, zkráceně BattleS. A vypadá to, že bude event, minigun, možná za 40k, což je docela dost. A prostě mohli bychom dělat takové blbosti. Mohli bychom jít třeba zabírat území, mohli bychom vám to ukázat jak na to a tak. Jinak už pracuji na mém intru. Už ho mám skoro hotový. Jen mi tam chybí nějaká písnička a mám to. A prostě máte se na co těšit. Tady bych jsem chtěl rozjet tu sérii fakt, že jako na dost videí. Tady se ještě vyměníme auto. A prostě do gangu se připojíte tak, že na mapě je takhle zelený panáček, nebo prostě v jiný barvě, tady je fialový, to je balas. Já prostě nejradši mám Grove Street, protože mám i skin. A prostě Grove Street je taková srdcovka. A právě když vstoupnete na to a dáte alt, tak jste v gangu, jak jste teďka mohli vidět. A máte zelený jméno, třeba když jste v Grove Street. A útočíte proti ostatním gangům a zabíráte jim území. Území jiného gangu poznáte tak, že na mapě je buď modrý, fialový, nebo prostě jiná barva toho gangu, tak třeba tady zabereme. Já trošku stlumím. A prostě území mají každou jinou dobu. Tady to třeba má 4 minuty, což je příšerný. Zkusíme najít třeba jiný, který má hodně, nebo jak má, myslím, že 2 minuty, nebo tak nějak. Ale poznám to tak, že myslím, že vybledlý, což třeba tady to. Pardon za ten hrozný kašel, ještě nejsem zrovna zdravý, ale prostě točit se mi furt chce. A předchozí video z VTLska nebylo v Full HD, což se ultra omlouvám, za to jsem vůbec nevěděl a prostě tady to video bude asi už ve Full HDčku, takže se máte na co těšit. Asi v gangu nebudem, to nemá cenu. A na gang zautočíte lomeno var, nebo že střelíte do země a odejdete lomeno leave. Tak, co bychom mohli dělat? Počkáme si, bude... Zkusíme, jestli to... Oh, nice event, TDM minigun za 5k. Nice, takže a jsou to miniguny. Tady to je zrovna taková malá mapa, ale headshot on. Oh shit. Tak musím zkusit najít nějaký dobrý místo. To má někdo tu prčíc. Tady se nedá prostě někde schát. Ještě tyjo, když to jsou miniguny, to je příšerný. To hnedka zdechnu. Tyjo, já jdu úplně na jejich území, já prostě nevím, kam se mám schovat.
shit. No tak tady ten je mrtvý, jestli bude takhle tady u nás. A já půjdu sem za to auto. Start za 2 minuty, tak to máme ještě v bodě. A prostě tady tu sérii bych jsem fakt chtěl rozjet, protože to moje jedna z nejoblíbenějších her. Fakt je tady sranda, hlavně na Botulovsku. Tady to je český server, prostě je to dělání podle reální země, že můžu ukrást auta, vykrást prostě něco a prostě je tady sranda. A hlavně admini jsou tady online pořád a prostě furt jsou nějaký updaty a je to tady hrozně dobrý. Když tak VTLsko si můžete najít na stránkách GTA San Andreas Multiplayer VTLS, myslím. A je tady i TSko. Normálně, když si napíšete VTLS no vyhledáč, tak už to tam máte. Já vám když tak pak ukážu, jak se přihlásit a tak na to VTLsko. Je tady prostě sranda. Hraje tady i Zedy, Byron, to taky moji oblíbení youtubeři. Nebo ten GTA.cz. Prostě tady máte i statistiky, tady úplně všechno. A když zaberete nějakých 100 území v gangu, tak prostě dostanete skiny, jako jsou v tom Grove Street, což mám třeba já tady toho, a nebo prostě v jiných těch. 5 sekund do startu. A prostě třeba poslíčka, jak odvážíte auto, tak taky dostanete skin. WTF. Aha, tak já se tady zdrhal, že vole, prostě jsou to, že prostě bude minigun, že jsem se schoval na dobrý místo a my máme dildo a lopaty. Taky docela potrolenýho. Shit. To je strašný, když prostě můžete být svýho a to vám třeba ubere hápka. Hello, moderátor, prank. Prostě tady sranda. Moderátoři, admini a tak jsou prostě, s nima je taky sranda. A ne, jako prostě na nějakých serverech je prostě všechno neaktivní. Není tam sranda, málo hráčů a tady prostě třeba teďka zrovna v 13:27 je tady 98 hráčů, což je podle mě docela dobrý. A když ještě Zedy streamuje, tak jako 400 nějak 20 nebo kolik dá, taky docela jako brutální. Prostě tady sranda, mě to tady strašně baví. Ne. Když tady ten zrovna event jako nejlepší, ale je to sranda, protože prostě to zbraně na blízko, to se tak nevidí. Hello. Prostě ty skilleři, co prostě umějí ze savnama, můžou prostě tady killit všechny v tom gangu třeba. Tak asi jsem mrtvej.
No vidíte, teď jsem zase hejtl. Ne, to je docela bad, jakože prostě hýnete svýho hráče, když za to tady třeba vůbec nemůžete a ubere vám to hápka, což je docela nevýhoda. No asi jsem, ty vole, já jsem debil. Jeden hit a jsem down. Prostě třeba za event můžete dostat, prostě cena je třeba 200k a ona se to rozdělí do toho týmu, co vyhraje, což je taky docela, asi jsem dead, no. No, prčit. No nevadí, můžeme. Tady to video prostě taky nebude nějaká zabava, protože já chci právě připravit nějakou tutovku, co vás bude určitě bavit. No, viděli jste, že prostě eventy jsou tady sranda prostě. Chtěl bych vás sem pozvat na tento server, IP budete mít v popisku. A prostě je tady sranda, tak jako vám to řeknu. Jsem se třeba převrátil. Hele, záchranka, tak si můžeme zkusit první job. Normálně pluskem se jak se mu říká? Ježíš, já jsem blbec, já jsem minule, jak jsem točil to video, jsem zatýkal plusem. Ono se to dělá levým altem, tak proto mi to nešlo. Ach jo. A prostě zatýkání levým altem. A aj. Tady je někdo, jo. Hele. A levej alt. A odměna 750 a furt se to zvyšuje. Podle vašich zkušeností. XPčka máme. Zase vidíte hráče, který nemá moc zdraví, je na tý. Ježíš, na mapě hotdog nám tady překáží. Ty vole. To je taky docela easy. Zas 100 zkušeností, další skin. Nebo skiny. Prostě a zdravotníka. No tady to video už asi nebudeme moc natahovat. Když tak skiny si můžete koupit v obchodech, třeba Binko a... No já to zrovna nemůžu ukázat. Hele, tak koupíme si 10 gramů kokainu za 12 000. Tak, dostaneme XPčka a ještě můžeme prodat. Big Smoke. Fauděs tam vejde. To je určitě foto. Když tak foto je full tuning, že prostě máš armor a všechno. Armor. Hele, opět musím asi zatýkat to. Dělat územka. No, to má foto a bych to dořekl, tak foto je full tuning, že máš prostě armor, neprůstřelný kola a bodce a prostě taky ostatní a to se koupí normálně na jejich stránkách. Se tam přihlásíte, to bych vám mohl ukázat v příštím videu, jak se tam přihlásit a tak. Hele. To je určitě nějaká skill a ne já takový noob, který neumí vůbec s ničím. Zkoušel jsem sávny taky. Sávny jako jakž takž dá se, ale nejsem nejlepší v tom ani. No hele, tak hele, máme 2minutový územko. Nějak klesl ping, sorry, nějaký lag.
A zabírání územek, to jsem vám říkal, lomeno var. A 2 minuty a nebo jsou 4. Nějaký skilly po nás jdou. Já nemám čím bojovat. Shit! To je jiná skilla, tohle. Ale jako kolik? Nedeš, mate. On mě tam nechal. To je hajzl. No jako chápu, že neměl ani armor. Už prostě dostali to, ale zabil ho. Jsem nečekal, jsem myslel, že dostaneme přes prdel. Shit! Tak to je jiný šéf. Tyjo, neříkej mi, že to nevím. Pojď. No, jako už asi tady nemáme nic moc dělat, tak se asi s váma rozloučím. Sorry. A v příštím videu čau.